Psal se rok 1992, kdy Josef Hein přišel s vizí vybudovat jednu z předních světových firem na výrobu krbových kamen. Společnost s nejmodernějším technologickým zázemím a silným konstrukčním a obchodním potenciálem. Dlouholetá spolupráce s nejnáročnějšími evropskými zákazníky mu umožnila vybudovat nejmodernější závod v Evropě – Romotop. V oblasti designu, vývoje a kvality spalování patří Romotop mezi inovátory. Tomu umožňuje být jedinečný ve schopnosti individuálně přistupovat k zákazníkovi a rychle reagovat na jeho přání. Výrobní proces s velkým podílem robotizace probíhá na 30 tisících metrech čtverečních výrobních hal. Romotop používá nejmodernější zařízení a postupy ve všech výrobních fázích, vždy tak, aby mohl ihned reagovat na změny trhu. Dostatečná kapacita mu dovoluje ročně vyrábět až 60 tisíc kusů krbů a krbových vložek různých modelů a specifikací. V době, kdy inteligentní spalování dřeva je vnímáno jako obnovitelné a ekonomické vytápění s dobrou perspektivou, se trendy vývoje ubírají směrem k automatické regulaci a vysoké účinnosti spalování. Potřeby trhu a rychlost vývoje dovolil firmě Romotop rozšířit výrobu o keramické obklady. Kachlová kamna jsou pro člověka jedním z nejpřirozenějších zdrojů tepla, a to díky způsobu, jakým předávají tepelnou energii. Výsledkem manuální práce s přispěním zkušeností jsou nápadité kachle klasického i moderního designu, vhodné pro stavbu kachlových kamen, krbů a sporáků rozmanitých typů a tvarů. Produkty Romotopu jsou nabízeny pouze prostřednictvím zkušených a profesionálních prodejců. Ti jsou každoročně školeni pracovníky technického a obchodního oddělení i oddělení kvality a vývoje. Pružnost v dodávkách zákazníkovi je podpořena 10 000 metry čtverečních skladovacích ploch a vlastní kamionovou dopravou po celé Evropě. Je třeba si klást vysoké cíle a Romotop chce nabízet jen ty nejkvalitnější produkty.